přívali pokojnému a radostnému životu ve své vlasti. Prosíme za Krista našeho Pána. Tandem, která nám zahájila dnešní oslavy tady v krásném kulturním domě. Pánové, děkuji moc za krásné písničky, opravdu jsou to profesionálové. Máme se na co těšit, tato kapela s náma bude až do půlnoci. Paní starostko, hezké odpoledne. Tak připravte si samozřejmě všechno, co potřebujete před půlnocí. Vážení spoluobčané, vážení hosté, dovolte mi, abych jménem svým e-mailu zahájila tuto dnešní slavnost při příležitosti výročí 640 let od první písemné zmínky o naší obci. Vítám všechny přítomné občany ze Suchdola, Jednova a Labutic. Vítám všechny, kteří jste se v naší obci narodili a přijeli dnes za námi. Vítám též všechny ostatní přítomné a děkuji za vaši účast. V tomto právě historická data. První zmínka o obci je zachycena v zemských deskách z roku 1379. V této době Labutice se nazývaly Schwanenberg. Ve stejném roce byla německá škola zrušila škola česká. V roce 1922 byla založena Československá jednota Orla v Suchdole 1, byla v Suchdole postavena záložna. Přichází smutné válečné období. V roce